Ráda bych vám ve zkrácené verzi představila nový projekt Healthy Velty. Jehož zakladatelem je pan doktor Radan Gocal společně s Láďou Pešem a dalšími odborníky, kteří na tomto projektu spolupracují. A dneska žijeme v moderní době, teoreticky máme úplně všechno, co můžeme chtít, čeho můžeme využívat. Můžeme chodit nakupovat potraviny do supermarketu, nakupovat potraviny od A až do Z, máme veškerou škálu všeho. Můžeme sportovat, vybavení máme taky úplně ke každému sportu. Máme technologii, můžeme svobodně myslet, můžeme se vzdělávat. Máme absolutně všechno pro to, aby jsme byli šťastní, spokojení, zdraví, dožívali se vysokého věku. I přesto, že máme tady všechny tyto vymoženosti, tak bohužel ta pravda je trošičku jiná. A nedožíváme se vysokého věku, nejsme spokojení, nejsme šťastní, přibývají zdravotní potíže, přibývají duševní potíže a tak dále a tak dále. A my si klademe tu otázku, proč? Proč tomu takhle je? Cílem programu nebo projektu Healthy Velty je navrátit lidem nebo ukázat jim ten směr nebo tu cestu, tak aby si mohli užívat důchodového věku sportováním nebo záliby, koníčky, čímkoliv, co je baví, místo toho, aby chodili třeba do ordinace a trávili čas v čekárnách, v nemocnicích. Aby byli duševně v pohodě, aby mohli užívat si toho, čeho vlastně se snažíme po celý život dosáhnout. Já vám jenom řeknu takový kratší příběh, ještě než se dostanu tady přímo k Healthy Velty. Mně před 3 lety umřela máma na rakovinu. A já jsem tenkrát, když ta nemoc začala, tak jsem se ocitla v jednom bodě, kdy jsem tenkrát měla hrozně plnou hlavu otázek. Potřebovala jsem na ně odpovědi, protože jsem v té situaci byla poprvé a vůbec jsem netušila, co mám dělat. Tenkrát jsem samozřejmě ty odpovědi hledala u lékařů v nemocnici, kam jsme tenkrát docházeli. A bohužel tenkrát mi nikdo nebyl z lékařů schopen na moje otázky odpovědět. A tenkrát já jsem stála na jednom místě a hrozně jsem si přála, aby jsem našla jedno místo, kam vejdu a kde najdu ty odpovědi na moje otázky. Bohužel takové místo jsem nenašla, takže jsem se vydala tou cestou a hledala jsem na internetu, zkoušela jsem oslovat různé lidi a tohle všechno jsme dělali samozřejmě s mámou společně, a jezdili jsme po lékařích, zkoušeli jsme různé varianty a všechno možné. A proto jsem hrozně ráda, že vám můžu představit tento projekt, protože on je přesně tím, co já jsem tenkrát hledala. Najít na jednom místě tým expertů, kteří se zabývají 5 oblastmi, které jsou, si myslím, velice důležité a jsou vlastně nedílnou součástí našeho života. Každodenně se s nimi potkáváme. Zabýváme se oblastmi nebo věnujeme se oblastmi sportu, výživa, psychika, medicína a věda. Tyhle všechny věci společně souvisí. Myslím si, že můžete to znát i z vaší praxe nebo ze života, když budu mít úžasně sestavený jídelníček. K tomu budu i sportovat. Dostanu ten sport, mám tady tuhle perfektní kombinaci, ale moje psychika bude fungovat jinak, anebo tam budu mít nějaké bloky, anebo nebudu fungovat tak, jak já bych chtěla, tak nikdy nedosáhnu toho výsledku, jaký já bych chtěla tady v téhle kombinaci. A to stejné můžeme vykombinovat různými, ať už budu mít v pořádku psychiku, ale zase se nebudu správně stravovat. Nebudu to moc rozebírat, protože to už tady dneska padlo několikrát za sebou. Pro naše pobyty, které vlastně, nebo pro takhle prioritou celého toho projektu Healthy Velty, nejsou teda jenom pobyty, jsou i semináře, jsou workshopy, ale pro nás momentálně teda prioritou jsou ty 5denní pobyty. 5denní právě proto, protože jsou velice intenzivní a vy vlastně na těchto pobytech máte po celou dobu opravdu
harmonogram plný od rána až do večera. Takže veškeré ty informace a všechno, co dostáváte, jsou velice intenzivní. Pro pobyty jsme vymysleli, nebo možná to tak nějak přišlo, krásné prostředí v penzionu Jurášek. Možná, že to místo někdo z vás zná. Myslím si, že je opravdu jedinečný v tom, co nabízí příroda. Není to velký penzion, takže i svou velikostí. Tímto bychom samozřejmě chtěli klientům zajistit tu pohodu a ten komfort, když pobyty navštěvují. Celý ten harmonogram se neskládá jenom z toho, že jsme uvnitř v místnostech, ale jsme i především venku. Takže všech těch pět oblastí, které jsem už předtím zmiňovala, se neustále vlastně prolínají ve všech těch pěti dnech a vy vlastně dostáváte informace z každé oblasti od pěti odborníků. Co se vlastně během toho pobytu naučíte? Dozvíte se, jak si prodloužit život. Zjistíte na vlastní kůži, jak se rozpouští stres. Můžete si vyzkoušet, že stravování může být opravdu gastronomickým zážitkem. Znám to zase opět, kolikrát se potkám s lidmi, kteří řeknou, že zdravá strava není chutná. Myslím si, že je to jenom proto, že ještě se třeba nepotkali s tím, že ta strava opravdu nebyla třeba dobře připravena. Budeme si povídat o možnostech omlazení, využití jontu, vodíkové vody a spoustu dalších praktických vychytávek, které vlastně nemusíte nikde, se kterými jste třeba nikde nepotkali. Kruček po kručku se znovu začnete uzdravovat a najdete zase tu svoji energii, kterou si myslím, že se dá, ta, kterou máme v tom mládí, tak je určitě možná se k ní znovu navrátit. Určitě nebudou chybět ani konzultace s danými odborníky, které můžou klienti využít při těchto pobytech. No a samozřejmě mnohem další a další věci. Jak jsem řekla již předtím, ten harmonogram je plný od rána do večera, takže je spoustu dalších věcí z každé z této oblasti, to znamená, že nechybí ani určitě sport. Co se týče i toho jídla, část připravuje penzion Jurášek, druhou část připravují klienti sami v pomocí workshopu, které samozřejmě v tom harmonogramu jsou. Tady jsou některé fotky z pobytu, který jsme měli a byl velice úspěšný. A já bych vám ještě i ráda na závěr pustila krátké video. Ze začátku jsme na tom všichni relativně stejně. Ve 20 běháme bez problémů do kopců a jsme bez bolesti. Ve 30 se stresujeme vydělávání peněz a řešíme vztahy, majetek a děti. Kolem 40 přichází signál, že tělo už nefunguje tak, jak v těch 20. Nabírá kila, slábne nám zrak a dokonce se zadýcháváme. Já se tenkrát nad tím zamyslel. Chtěl jsem se cítit dobře, pokud možno i důvod. Nechtěl jsem jen tak něco zkoušet. Kdyby si myslí, že stačí změna stravy, sport a je vyhrána. Chcete být v 70 stejně fit jako většina lidí v 50, musíte proto udělat mnohem více. Tak jsem hledal někoho, kdo mi ukáže reálné výsledky sám na sobě. Trvalo to rok. Dnes je mi 65 a mé tělo funguje stejně dobře jako v 45. Svůj život si užívám maximálně. A můžete i vědět, změnit stravu a hýbat se však nestačí. Healthy Healthy, vrátíme vás zpátky do. Takže to byl zase trošičku jiný úhel z projektu Healthy Wealthy. Momentálně naše webové stránky jsou v procesu,
takže nemáme dneska úplně k dispozici tu novou verzi. Nicméně já bych vás moc ráda poprosila, na stůl jsem vám dala nějaký dotazníky nebo pár otázek a na konci, pokud vyplníte vaši e-mailovou adresu, tak budu velice ráda, až naše webové stránky budou hotové, že bych vám poslala jejich odkaz, ať se můžete podívat a pročíst si další informace, které tam můžete najít. A jinak, pokud byste měli samozřejmě zájem a chtěli se dozvědět trošičku více, protože tohle bylo opravdu jenom takové, abyste představení našeho projektu, tak budu tady k dispozici, anebo můžete a kdykoliv možná i přes pana doktora, můžu vám kdykoliv odpovědět na tyhle otázky, můžeme se i osobně potkat a já vám můžu o těch pobytech povídat třeba i více. A tímto vám děkuji moc za pozornost a třeba se někdy na těch pobytech společně uvidíme. Já bych ještě doplnil malou informaci, že v tom týmu mimo jiné tvoří, nebo část toho týmu tvoří tým, je to na tom tým výživa, a v tom týmu výživa ten tým dělají, nebo o to se starají a účastním způsobem dvě holky, jedna je Zuzka Švédová, která reálně se těchto kurzů zúčastňuje, myslím, že řada z nich z vás ji zná. Druhá je Sandra Kelichová a obě dvě jsou naprosto úžasné, jak teda to, co umí, tak lidsky.